staví, ne? Vážení přátelé! Co to je za mořskou panu? Je to zvláštní, ale tady se normálně objevila nějaká pana. Mořská. Palomíno! Palomíno, co tady děláš? Starý mušle se zvyloupla. Ona už neví, jak na sebe upozornit. Takže se šla normálně tady v noci vykoupat. Ve 2 hodiny ráno a 10 minut. Měla posanou prdel, tak si šla umýt. Dala si gyros ve stánku. No tady je nudistická plán. Jo. Jak se ti koupalo? Dobrý. Jo, pohodě, dala jsi to. To je situace. Mám to na toč. No nudistickou plán. Palomino, ty jsi neměl spodihávit. A prejlo puchy. Ona to tam někde nechala, ty spodňáry. Já chodím na vestu. Jo. Jaký Calvin Klein. A to řekl, že máš rasičku, jak ho načínáš, jo. Nemá... Ukaž mi ten tu svůj prdel. Neukážu. Ukaž, že si máš rasičku. Tak já ti nebudu rasičku. Já tam. Ať ukáže, že má hrazítko, pak nebudeme věřit, že ty spodňáry nechala v parku. Kajíček na to kouká. To je v šoku. Jinak zdravíme Kajíčka samozřejmě, protože je poprvé na videu. A naposled. A tady se samozřejmě i Pavlík. Pavlíku, co tomu říkáš, že ti to někdy stalo, že jsi musel takhle narychlo? Stalo moc krát, jo. Dokonce jsem se i posral. To už je mnoho. Máš doma zesky. Ukaž se nám zezadu, Pavlíku. Já tam dám to, co bude vidět. Já jsem se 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 vidět.